Hradec Králové hostil o uplynulém víkendu v hale TJ Sokol mistrovství České republiky v minibasketu starších žákyň. Je tady 8 družstev z republiky. Každý rok pořádáme nějakou kategorii, protože to přiděluje Česká basketbalová federace, tak podle možnosti. Mladé basketbalistky šly do bojů s velkým nasazením a konkurentkám nedali nic zadarmo. Prakticky se hrajou skupiny, z kterých potom postupujou dál do semifinále a finále a vznikne vítěz toho přeboru republiky. První příčku a zlaté medaile nakonec získaly na mistrovství České republiky v minibasketu dívky z HB Basket Praha.